Který Marvel seriál je ten nejlepší? Tak výjimečně dobrý a kvalitní, až vás to možná i zarazí. No samozřejmě, že je to Secret Invasion. No! Ne, dělám si prdel, ok, není to Secret Invasion, je to Loki. A v dnešním videu si povíme proč. Tenhle seriál je úžasný v tom, že pozorujeme Lokiho, který byl ve většině filmech záporák, ale v tomhle seriálu se časem mění v dobrou a kladnou postavu. Loki vlastně nachází nové přátele, tvoří nové vztahy. No a v první půlce první sezóny jde vlastně tím pádem o to, jak se z Lokiho stává tak nějak kladnější postava. A nejvíce tomu pomohla asi Sylvie, ženský variant Lokiho, a Mobius, agent TVA. Je to zpracováno fakt úžasně. No a největší dilemata a zvraty vlastně začnou na konci první sezóny, nebo spíš v druhé půlce, kdy narazí na postavu He Who Remains. No a dilema nastane v tom, jestli se ho zbavit nebo ne. Sylvie se ho vlastně chce zbavit a dát tak všem na všech časových linkách možnost se rozhodovat svobodně, zatímco Loki si tím není jistý a bojí se, že to způsobí spíše problémy, a tak se snaží vlastně Sylvie zastavit, jenže to se mu nepovede. A samozřejmě tohle i zamíchalo hrozně moc vztahem Sylvie a Lokiho, což je taky úžasně zpracované. No a potom se nám rozjede stejně skvělá druhá sezóna. Tady k tomu mám asi jedinou kritiku k tomuhle seriálu, a to je, že tam je ten multivesmír, je tam to cestování časem, to je hlavně v té druhé sezóně, takže pro lidi to může být dost zmatené, takové, nemusí to každému vyhovovat. V druhé sezóně nám přibývá pár postav a ty vole, ty metafory a paralely. Když máš naději, že to něco nahradíš něčím lepším. Protože pokud nevíte, tak Loki původně byl zlý z toho důvodu, že chtěl furt vládnout, chtěl mít svůj trůn a pořád jepoval o tom, že si na zádech nese břímě velkého poslání. Jsem Loki a jsem pověřen velkým posláním. Tudíž, že má vládnout. OK. Než budeme pokračovat, hoďte tam like, hoďte tam odběr, je to celá zadarmo, mě to hrozně pomůže, a napište nějaký pěkný komentářek. No a tady v tom seriálu, tady to jeho velké poslání, jak chce furt něčemu vládnout a chce mít trůn a tak dále. Tohle se celé, hlavně právě v druhé sezóně, vyřešilo tak úžasným způsobem, že jsem, ty vole, nevěřil vlastním očím. No a hlavně ta paralela s velkým posláním. Protože, jak jsem říkal, furt jepuje o velkým poslání, že chce vládnout. A on na konci, v posledním díle, spoiler, to poslání a ten trůn dostane. Ale bude tam sám, bude muset opustit své přátele, které si jako fakt hodně zamiloval během těch 2 sezon. A jo, dostane trůn na konci času, kde je naprosto sám a je z něho Bůh, jak si vždycky přál, ale ne úplně takovým způsobem, jako si asi představoval. On prostě jde a jde naplnit to své poslání, jde si sednout na ten trůn, vidí, že musí udělat to, co je potřeba. Už vím, co chci. Teď už vím, jakým bohem musím být. Pro tebe. Pro nás všechny. No a Loki se takhle vlastně obětoval. Zachránil tím celý multivesmír, celý TVA, protože on byl ten, co to mohl zachránit, co mohl držet celý multivesmír pohromadě, a taky, že to udělal. No a tak Loki dostal to, co chtěl, dostal trůn a plní své velké poslání. A všechny ty postavy, by the way, jsou fakt jako úžasné. Fakt dobře zahrané, ti herci jsou sympatické, ty postavy, nedělají žádné extra velké hovadiny, což se občas stává, bohužel. Ale tady je to perfektně zpracované a nemám jedinou výtku k tomu, co se týče postav, co se týče všeho. I ty postavy mají úžasný vývoj. Pokud se na to můžete podívat, koukněte na to, má to hloubku, má to váhu, všechno. A za mě tenhle seriál si zaslouží minimálně 9 až 9,5 z 10. Spíš je 9 asi, ale možná i těch 9,5 pro někoho. Jo, takže tak, jestli se vám videjko líbilo, hoďte tam like, hoďte tam odběr, napište nějaký komentář a mějte se. Čus.